jako. Tak teď nevím, jestli to mám celý podat jako komický video, jakože prostě se vším všudy. Nebo tam dát nakonec ty záběry toho, jak, jak to prostě to nejde. Stříhe. Prostě to se stříhe. Ahoj, vítám vás u tohoto videa, které je možná trošičku netradiční. Každý ukazuje to, jak krásně se mu nechty povedly, co všechno udělal dobře a jak to má vypadat. Ale já vám ukážu, jak to vypadat rozhodně nemá. A taky to, že prostě ne každý den je posvícení. Ukážeme si tady, jak jsem bojovala s transferfoliemi. Já transferfolie miluju. Prostě dělám s nima strašně ráda a vždycky se mi to povedlo. A tak jsem se rozhodla, že vám chci ukázat, jak vlastně se s nima pracuje a že můžou vzniknout fakt moc pěkný nechty. No, jenomže jsem si objednala transferfolie a ty jsou fakt blbý. Takže na to se teďka podívejte. A myslím si, že se asi jako docela pobavíte. Já jsem se ale tak moc nebavila. Já jsem fakt nervila a bylo to pro mě úplný utrpení tady ty nechty dělat. Jinak jako samozřejmě klasika, takže si zbrousíme předchozí modeláž, takže to jsem jako udělala. Pak na videu to sice nemám, použila jsem samozřejmě prep a primer. Potom jsem dávala tenoučkou vrstvičku gelu, což tady vidíte teďka tady na tomhle videu. No a potom jsem modelovala. Jinak co se týká tady tohoto zdobení, které jsem chtěla dělat, tak vlastně na závěr vzniklo úplně něco jiného, protože já jsem chtěla použít, prostě měla jsem to namyšlené, hezky barvičku gel laku, do toho prostě tu transfer folii, která se k tomu bude dokonale hodit, prostě skvělý efekt jsem měla namyšlený, aby to vypadalo fakt dobře. Když ta folie nefungovala, tak jsem samozřejmě zvolila jinou folii, chtěla jsem to trošku zachránit, protože jsem se nechtěla vzdát té své představy, to taky nešlo. Takže to ostatně tak nějak jako uvidíte. Ale jakože tyhle ty nechty byly fakt peklo. No, ale nakonec to jako nějak dopadlo a já bych vám tady v tom právě jenom chtěla ukázat to, že nevzdávejte se a když něco nejde, tak prostě bojujte dál. Pokud nechty děláte, tak prostě pokračujte, vymýšlete něco jiného, zkoušejte, prostě to nevzdávejte. To, že vám nevyjde jedna věc, neznamená, že vám to nevyjde nějak jinak. Prostě bude akorát jiný výsledek. A abych ještě řekla něco tady k těm fóliím. Nešetřete na nich. Pokud si objednáte folie z AliExpressu nebo z nějakého Wishe a tak, je právě možnost, že dopadnete takhle. Já jsem si tady ty folie, které jsem právě teďka zkoušela, tak jsem si objednala, v minulém videu jste to mohli vidět, ten unboxing, stály pár kaček a říkala jsem si, no tak zkusím to, protože se mi líbí, ale prostě už na dotek byly ty folie takový tuší, a opravdu se s nima nepracovalo dobře, takže jsem jako poznala, že to asi nebude úplně ono. No a prostě vůbec se vlastně ta barva nepřenesla na ty nechty, což jsem nikdy předtím nezažila a bylo to pro mě úplně jako utrpení. Takže nešetřete na nich a opravdu někdy se vyplatí prostě ty penízky na to přidat a objednat si to z nějakého osvědčeného e-shopu a ne někde od nějakých Číňanů. Neříkám, že to je u všech výrobku, že je to u všech třeba folií, ale prostě stane se. Jinak nanáším gel lak od firmy Nanny Nails, natáčím jenom jednu vrstvu, dávala jsem dvě vrstvy, v té první to tolik nekryje, v té druhé už je to krásná barvička, mohli jste ji vidět i na předchozím videu. A tady už nanáším lepidlo, které právě má být na transfer folie.
takhle pěkně se nanese, musí se počkat, až to lepidlo je průhledné. Na ostatní nechty, nebo jenom na prostředníček a potom na palec, jsem tam udělala takovou jakoby vlnku, do které ta folie měla přijít. Takže to jsem se tak nějak snažila, aby právě tam byl takovej trošku jako barevný efekt. No a nanesla jsem ho a čekala jsem, až to bude průhledné. Tak jak vidíte, lepidlo je průhledné. Teď by ta folie měla držet. Vidíte, že jsem si vybrala takovou krásnou, je to jako jak když mušle, nebo já nevím, takový fakt krásný efekt. Hodí se to úplně k té barvě. No a vidíte, že ta folie je prostě tuhá. Absolutně tam nedrží. No, nic. Zkouším z druhé strany. Takhle to nastříhám. Tak. Vidíte to? Takhle to tam dám. No. Přimáčknu. Možná. A jestli to nepůjde, jakože to se zase tváří, jakože ne. Tak. To prostě nejde. Mám tam, já tam potom nakonec dám nepovedené záběry asi. A, teď co na tam jako to slyším. Oni ten palec, jak jsem tam matlala. Mělo by to, co to by mělo být? Toto by, jo, dívej se. Jo, dívej se, jak se to krásně štěl. Jo, jako, toto. Jo. Já jsem tady ztratila všechny kuličku. Dobrý, že samozřejmě, když tam je ty kulaty, tak to jako, ale to nevadí, to nevadí. Když si to odlepím a bude to úplně na hovno, tak normálně fakt nevím. Tadadá, je to na hovno. To nevadí. Nevím, proč to nejde, ale já to tam takhle prostě. Jako nevím, jo. Toto by asi úplně nemělo být takhle. Uvidíme, jak udělám tu druhou. Tak se podívám, jestli to hezky jako je, ale víš co, mělo by to být jako jinak, že? Jako nechci být jako nějaká rejpavá, ale mělo by to být takový celistý, víš, to se prostě nemá, jakože takhle jakoby. No tak to prostě ne to. Proč to jako ne to? Hej, ale jako, já jsem normálně jako folie dělal. Můžeš mi říct, proč jako? Já nevím, já to nechápu. To normálně nechápu. Dívej se prostě takhle. Tohle pidlo prostě, já nevím, jestli to je nějaké. Já nechápu. Proč by to jako nemělo jít? Zkrátka několik pokusů a pořád to nebylo ono. Prostě nevím, jestli byla chyba v lepidle nebo v těch fóliích, ale opravdu říkám, s fóliema pracuji. Dělala jsem si několikrát sama sobě i nechty s fóliema a normálně mi to vždycky šlo, takže lepidlem to asi nebude, ale bude to těma fóliema a nechápu proč. No a tady jsem to teda trošičku chtěla jako spravit, takže jsem dělala, že to tak má být, že jo, samozřejmě nemůžeme přiznat, že to tak být nemělo. Takže jsem tam udělala nějaké zdobeníčko, dala jsem si na štěteček trošku gel laku, takového do zlata. No, udělala jsem tam nějaké čárečky kolem toho, něco takového zajímavého. Tím si myslím, že se to trošičku vyspravilo. Ku podivu i zlatá šla k té stříbrné, že to vypadá docela dobře. Takže jsem tam vymyslela nějaký takový čárečky, nějaký ornamenty a vesměs si myslím, že nakonec jakoby ten výsledek je docela i dost pěkný a povedený, což mě překvapilo.
No, naneseme top coat na ty nechtíky, kde je vlastně ta folie, tak tam jsem dávala dvě vrstvy, protože aby se to neodlupovalo, aby to tam opravdu dobře drželo. No a potom závěrečný olejček a v podstatě nechtíky jsou hotový. No takže závěrem videa bych tedy chtěla jenom zopakovat, že vždycky to prostě nejde tak, jak si plánujeme, nevzdávejme to. Udělejme třeba něco jiného, něco podobného, ale s výsledkem takovým, abyste vlastně obě dvě strany nakonec byli spokojení, což v tomto případě tak víceméně asi jakože bylo. O, tady vidíte ještě další pokusy toho, co jsem tam dělala, protože druhou ruku jsem ještě neměla za nebo dodělano. Tady toto šlo trošku lépe, ale pořád jsem s tím bojovala. To jenom tak mimochodem. No takže bojujte, nevzdávejte to. To je jedna věc. Druhá věc je, asi vždycky, když si něco objednáte, tak je dobrý možná to někde zkusit předtím, než to budete zkoušet na zákaznici nebo kamarádce nebo někom, tak to zkusit někde, jak to vlastně funguje a jestli to vůbec fungovat bude, protože pak je trapas, když s tím takhle bojujete, že jo. Vždycky video, jak nedělat nechty. Dobrý, já toto už jakoby vyspravím potom tím, jak jsem to měla. Když se vám něco nedaří, tak to berte s úsměvem. Úsměv sluší každému a i na zákaznici bude lépe platit to, když se tomu zasmějete, než když z toho budete nervózní a ukážete, že se vlastně bojíte ty nechty dělat. Takže tohle je výsledek a já si myslím, že to nakonec dopadlo docela v pohodě, i když to prostě mělo vypadat jinak. Takže já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa a děkuji své úžasné sousedce Leničce za to, že to se mnou prostě přetrpěla. Mějte se krásně a u dalšího videa se budu moc těšit. Pa, pa!